kilometrů minul, ale nemůžu si pomoct. Jarek Pičo! Jarek Pičo! Tak se podaří jen nespokuje radost. Dole se takový, že teda padá a na bazálech faníme už od rana. Dolu taky chodí na cisterminál a zároveň je tam agora nastrná. Dolu taky na pivo a táha rumy a každý spraví hlavička staják umí. Je to kurá, černá děura, a se moje srdce zpívá, když párá dolů. tak se zpívá, Když nahoru, tak se dívá, když na oběd, má chleba, na uhlí dám, kusek syra, zapiju to vodou. ozdravím se, Co by ta moje ryba kura ještě chtěla více? Hledám tak nové Pomůžeme si prebrala do těla a každý stranu snadne nevíčkou. A ještě zavoláme Jarinovi, jak se má! Jarine! Čau Jarine, jsi to ty? No jasně, kdo tam volá? To je Richard. Čau, Ríšo. Nazdar Jarku, co robíš? No co mi doma sedím, čo mi na bednu? No co čumíš, vole? Ale nějaká blbost. Poslouchej, jak to, že nejsi v Cezaréně. A proč? No čeká tu pár lidí a chci zaspívat nějaké písničky. No páno, mě platte. A jak to tam jde? Kolik tam je lidí? Přišel někdo? 12 000! Asi tě tu tež mají rádi. Jarku, jestli jsi tady, mohl by si nám říct aspoň, jak se vlastně máš? Mám se dobře se to neříká. O lidi závidějí, říká. Sedu a na pivo na Těšíně, bo já mám čajovnu v Českém Těšíně. Když už je tady, tak by si s náma ještě mohl trošku zabejkat, ne?